Mám tu čest přijmout vás na první dní. Já podle svého svobodného rozhodnutí dnes přicházím, aby stručně obavolné a souhlasné prohlášení, že spolu vstupujete do manželství. Toto vaše rozhodnutí je vážným krokem nejen vašeho dosavadního, ale i budoucího života. Spojíte svoje životy v jeden svazek, zakládáte rodinu. Naše společná práce a vztahy směřují k vytvoření toho nejkrásnějšího místa na světě, našeho domova. Nejpevnější základem domova je tajemná úcta, důvěra a tolerance. Vážení snoubenci, mějte se rádi, vražte si jeden druhému a přistupujte k sobě se vzájemnou úctou, jak to pravé manželství vyžaduje. Štěstí spočívá ve vás samotném, ve vašem čestném jednání, ve vaší vzájemné obětavosti, vášenlivosti, opravdové pochopení, ve vaší věrnosti i pokušení. Oba dobře víte, že se život nestává jenom za radostný sen. Přijdou i chvíle, kdy se budete muset přítelem úderem a být si navzájem pevnou oporou a tím nejlepším přítelem. V takových okamžicích poznáte teprve sílu vašeho stavu. Jistě se vám podaří vytvořit krásný, harmonický a šťastný domov. Myslete přitom také na své děti, které ke svému šťastnému dětství budou ze všeho nejvíce potřebovat pohodu domova a lásky k svým rodičům. Souhla domova je tím nejlepším darem pro život dětí, je základem pro jejich názornou tento svět. Před vámi je společný život. Záleží na vás, abyste i po všechna další léta prožili tak krásně, jak je dnes začíná. Vážení snoubenci, přistupme nyní k provedení vzájemného svědomí. Ptám se vás, ženichu, pane Pavle Drapáku, zda si berete zde přítomnou nevěstu slečnu Nikolu Primátovou za svoji manželku dobrovolně a po zrání uvážení. Ano, děkuji. Ptám se vás, nevěsto, slečno Nikolu Primátová, zda si berete zde přítomného ženicha pana Pavla Drapáka za svého manžela dobrovolně a po zrání uvážení. Ano. Děkuji. Protože jste tímto slavnostním a obavolným prohlášením splnili všechny předepsané náležitosti, které vyžaduje náš právní řád pro vznik manželství, beru na vědomí vaši dohodu, že budete napříště užívat společné příjmení Drapák, Drapáková a prohlášuji vaše manželství za právoplatně uzavřené podle zákona České republiky. Jako symbol právě uzavřeného manželství noste v úctě a vážnosti na dnešní den prsteny, které vám budou předány a prosím, abyste si vyměnili a zajedli. Děkuji, můžete si Thank you.
ostatní můžete gratulovat. Zubaj. Budeš to přetanět. Jdeš tam do sebe. Máme to. Mám chci taky. Vemte to takhle, ne? Vy to čeká taky, ne? Zkrátilo potom. Co? Všechno? Tak jako já... To taky nahrávám.